ahoj lidi, vítejte dalšího videa. V tomto videu se mi stalo něco fakt neočekávaného. Můj krystal zmizel. Nádělám si srandu. Je to kvůli tomu, že tady není konstantní teplota, ale jako já tady mám venku, tu laboratoř tak v takové místnosti prostě. Něco jako v garáži, ale no, no v podstatě v garáži. Tak tady ve dne se mění docela dost teplota. A to znamená, že ten krystal vlastně a ten rostok Uh, vlastně se tam zmenšuje a zvětšuje a prostě se tam mění ta rozpustnost té soli a tím pádem ten krystal uh, nemá vlastně dobrou šanci vyrůst, takže... Takže... Uh, a doufal jsem že to bude fungovat, ale bez tak se to nějak pokazilo, takže... Já uh, to plánuji dát dovnitř, protože tam je konstantní teplota, uh, okolo 25 stupňů a ne jako tady, tady je ráno třeba 5 stupňů. A k večeru tady může být až 27 stupňů nějaký ten den, takže to ten krystal jako fakt nemá rád a ten rostok. a to musí být na konstantním, na konstantním, ne, na místě, kde je konstantní teplota a nejlepší by bylo i konstantní vlhkost a tam ten krystal má nejlepší šanci vyrůst, ale jelikož, že já to mám v takových špatných podmínkách nebo ne nejlepších, tak ten krystal prostě neměl šanci dobrou vyrůst, no, takže tak. No, takže se vlastně dá říct, že můj krystal se rozpustil, doslova. <laughs> takže, jak vlastně krystalizace funguje? Um, já jsem vám to původně chtěl říct v tom posledním videu, kde ukážu ten krystal, ale jelikož se to nestalo, tak vám to ukážu teď. Takže, uh, když si vezmeme nasycený rostok, ne uh, přesycený, když si vezmeme nasycený rostok uh, sírom jednatého a zahřejeme ho, tak se vlastně z toho rostoku uvolní vodní pára a tady na dně nám vlastně zůstanou krystalky. Takhle. Ano, nebo prášek, anebo prostě se tam vytvoří uh, prostě ta sůl. A vlastně ono to funguje podobně takhle, jak to teďko mám. Akorát, že já to něčím nezahřívám, že ono se to zahřívá samo, nebo ono se to nezahřívá samo. To je totiž přesycený rostok a přesycený rostok hodně, hodně rád krystalizuje. A Uh, když uh, jsou to ty dobré podmínky, jak už jsem říkal, tak ten krystal může být hezký. A vlastně funguje to tak, že tady se vytvoří krystal a ten krystal uh, vlastně uh, uč, uč, Učiní tomu, že ta voda se začne vypařovat. Takže to je jako naopak. Takže ne, že když mi to zahřím, ta voda se vypaře, protože se tam krystaly a tam se prvně vytvoří krystal a ta voda se začne vypařovat. A. Uh, Vytvořit se tam ten krystál kvůli tomu, jak jsem říkal, ten rostok velmi rád krystalizuje, ten nasycený, teda ten přesycený rostok, pozor, nasycený a přesycený je rozdíl. No, takže já ten rostok asi dám teda dovnitř a tam by ten krystal měl vyrůst slíp. A pro ty z vás, co ještě neviděli moje minulé video, tak tady vám ho můžu dát, můžete na kliknout a podívat se, nebo po případě tady do rohu. Prostě je tam taková bílá karta a na to, když kliknete, tak se můžete podívat na moje videa. A taky vám musím říct, že modrá sklece je jedovatá, ale jelikož já s nějak nepracuju, tak nemusím mít rukavice. Ale když s ní něco děláte, když si chcete ten gesta taky vyrobit, tak samozřejmě musíte mít tyhle dvě věci, bez nich to prostě nejde. A to je asi všechno k tomuto videu. A další video bude. Tady mám rozdělný projekt, je to vlastně na Pitvin který má frekvenci okolo 100 Hz, ne jak ten minulý, který byl tady s těma dvouma součástkama, s tímto a s tímto. Ta frekvence byla asi jen tak 20 nebo 30 Hz, což bylo úplně k ničemu. A taky to trafo má docela dobrý výstupní napětí na výstupu, okolo 202 V, což je úplně super. Takže o tom bude další video. A já ten krystal teda dám dovnitř a až se tam něco začne dít, tak vám dám vědět, nebojte a slibuji, že už nebudou tak spožděná videa. Tady toto plánu natočit o víkendu, to znamená za tři dny. Nebo já beru jako pátek víkend, protože chápete, po škole je prostě víkend. A to je asi všechno teda k tomuto videu, pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, odběr, anebo můžete video sdílet. Já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa.